Hezký den dětem, protože mládí je nám propůjčeno na krátkou dobu a je potřeba, aby se ho užili. Čili děti mají dneska plus. Děti mají všechno zde u nás zadarmo. Dospělí si všechno zaplatí. Než takovýto zahájíme dětský den, tak bych požádal Karla, který bude se soutěžit záření, který nám dají opravdu velkou radost. Oni vozí ze všech soutěží jenom první místa. Dobré. Nehledě k tomu, že samozřejmě chtěl bych poděkovat i chlapům, který je vedou. Ať je to Jirka Pavlík, Karel Pavlík, Roman Sklenář. Těm patří také velký dík, protože dělají ve svém volném čase, bez jakékoliv nároku na to. Teď bych Karle přidal tobě, aby si vyhodnotil družstvo, které nám, ale on to řekne Karel, přineslo zlatou medaili. Tak já bych chtěl jako všechny přivítat dneska na tom dětském dnu a protože jsem jakoby vedoucí družstva rybářů malých, děti s náma jezdí na celopražský přebody mládeže každý rok a snaží se tím způsobem, že ty závody nám i vyhrávají, tak jsem se rozhodl, že jim letos nechám na ten dětský den udělat nějaký dort, aby z toho měli taky radost a aby ostatní viděli a měli motivaci k nám jako do toho kroužku přijít a my ty ryby naučíme chytat a pak taky z toho budou mít radost, že vyhrávají. Jo, takže já bych vám teďka představil jednotlivý členy toho družstva, nebo i ty členy, kteří s náma chodili na tréninky, jo, a byste jim potom mohli jakoby zatleskat za odměnu, že to dokázali zase opět vyhrát na těch celopražských přeborech. Já vám řeknu, kdo jak dopad. Takže začnu od těch nejmladších. Máme tam děti do 10 let, tak na 3. místě se umístila dívčina, kterou tady nevidím, jo. Ale skončila na 3. místě, byla s náma na tréninku 3krát a nakonec dosáhla na to, že byla 3. Takže si myslím, že to je velice krásné umístění. Pak s náma chodil na tréninky malej Lukášek. Lukášku, pojď sem. Pak s náma chodil na tréninky Marek tamhle, jestli sem půjde k nám taky se postavit. Jsou děti do těch 10 let, pak máme starší do 15 let, tak tam patří Tomáš Niko, Silvestr. Tomáš Niko skončil letos na 2. místě v celopražských přeborech v jednotlivcích a Silvestr byl celkově 5. A pak tady ostatní kutky nevidím. Ještě sem patří teda Dorian Kratochvíl, který se umístil na 1. místě, ale on sem nemohl dojít, protože má nějaký závody na veslování. Pak máme děti do 18 let. To jsem rád, že přišel Tomáš Svoboda. Vlastně Tomáš Svoboda vyhrál ty celopražské přebody už po 2. za sebou, takže to bych chtěl obzvlášť poděkovat. No a na 2. místě skončil, jo, ještě tady Tomáš, ten Procházka a ten se nedostavil, ten byl 2. Jo, takže vidíte, že máme umístění 1, 2, 1, 2 a 3, což teda je úplně unikátní. A z 80 kg nachytaných ryb chytili Čakovice 23, takže 1/4 ze všech účastníků. Takže já jim děkuju a jim si dám nějaký malý dárek. Tady kapitánovi dám medaili. A tady dám nějaký dort, když to ukázat kameru. A můžete se v něj potom podívat na kameru. Ještě jednou gratuluju. Taky gratuluju. Takže jsme takhle hodně měli ty děti za tu činnost, kterou pro nás dělají taky. Pak jste 60 let a mám na to pořád poblíž. Oficiálně poděkovat, ale dáš mu náskok. Jo? Pojď dopředu. Pojď dopředu, Pavlíku, pojď. Pojď dopředu, ještě, pojď. Pojď, aby si měl trošku výhodu. Dobře, pozor, teď. Já jí podrazím nohy, jo. Tak. A naspát.
Voláti, že se tady sebrano, ne, nahoru ne. Po nohou, ne po rukou. Vem si banán A nazpátek. zase zpátky. Šup. Hop, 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 trošku. A rozkřídoj, a rozkřídoj. Připravit, pozor. Teď. Dějčko. Pořádně, pořádně. A nazpátek. Magdalénka a Polénka s Veronikou a taky Pěrka, Zdenka, Majka, Lenka s Monikou. No jasně Klára mančí, Bára mančí, už nevím čí, to všechno byly holky z naší školky senzační. Kde pak ty fajn holky jsou a kde mají hračky svý, ty naše lásky tříletý. Řekli jsme pár před školkou, bylo nám právě 6, začalo další dívčí show. Ve škole Daniela, Michaela s Romanetou a taky Adriána, Mariána se Žanetou. A hlavně prýma Radka, kamarádka, co všechno ví, tyhle ty holky byly naše bílý školní dní. Kde pak ty fajn holky jsou a kde mají žádostí naše lásky klukovský. Čau, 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 řekli jsme čau před školou. Dále nám na 15 a začalo další dívčí show. Na Gimpl Petra, Šárka, Třída, Klárka, Táně, jak jsem a taky jsem Zajenka, Pokolenka, veselá jen. A všechny v sexy tričku, postavičku měli ham, no prostě prýma šance, inspirace k maturám.